Dobrý den, jmenuji se Roman Dobka a společně s mým kamarádem ze Staré Orlové, s Kubou Štěpánkem, jsme vymysleli projekt na osvětlení tunelu pod ulici Ostravská. Tento projekt bychom rádi realizovali vzhledem k tomu, že lidé se tady necítí bezpečně, hlavně v nočních hodinách, jak procházejí zastávek autobusu. Jedná se o to, že tady máme osvětlení jenom žárovku, zhruba 70W, která je totálně nedostačující. A v jiných městech to řeší tak, že dají světla i na stropy, popřípadě na boky. Ty světla jsou úsporná, jsou to LEDková světla, mají různé tvary, elipsy, kruhy, nepravidelné tvary. Chtěli bychom i špetku designu do Staré Orlové. Takže budeme rádi, když nás podpoříte s tímto projektem osvětlení podchodu pod ulici Ostravskou a díky za váš hlas.